Vítám vás u pokračování virtuálního Urbexu ve hře The Vanishing of Ethan Carter, zmizení Ethana Cartera. No a dnes máme před náma úkol se tady dostat na takové návrší, takovou mítinu zapomnění. Tak pojďme se podívat, jak to tady pro nás vývojáři této polské hry se pro nás přichystali, tady virtuální přírodní orgie. Je opravdu nádherná. Tady se nám trošičku mění prostředí. Popelavou barvu. Hra nás evidentně láká tady jít za světlem. Je sice nebude na konci tunelu, ale tady uprostřed mítiny se znáší nějaký popel nebo či co. Je tady tajemný stan a můžeme si tady přečíst zprávu. U řeky seděla překrásná žena, přistoupila k ní čarodějka a oznámila jí, že se dočká děťátka. Žena plakala štěstím, ale štěstí se proměnilo v obavy a ona pojednou nemohla přestat plakat. Obavy se změnily ve smutek a žena stále plakala. Plakala po dlouhé měsíce a přestávala jen, když upadla do spánku. Pak se dítě narodilo. Kvůli všemu tomu pláči ovšem žena zestárla a nebyla už tak překrásná. Když byl její syn dost starý, vylezl nahoru, aby našel domov oné čarodějky. Zeptal se jí, zda může jeho matce navrátit ztracenou krásu. Čarodějka se chlapce vyptává na mnohé. Když uslyšela odpovědi, řekla chlapci, že matce o jejím dítěti lhala. Chlapec zmizel a matka byla opět krásná. Tak zkaz byl součástí tady toho velice pravzvláštního příběhu. Zkaz od Ethanovy matky. Ethane, zlatíčku, mrzí mě, že jsem na tebe křičela. Chtěla bych, aby si tenhle vzkaz skoval a četl si ho pokaždé, když se přestanu ovládat. Nemyslím to tak a vím, že mám jazyk jako břitva. Jsi můj chlapeček, moje předrahé děťátko. Jen musíš stát nohami pevně na zemi. Ano. Tak opět položíme. A jsme tady na té mítině zapomnění a tady jsme se dozvěděli nějaké indicie pravzvláštní k tomuto příběhu. Tak tady jsou, tady je pět nějakých pravzvláštních stromů. No a tady z té mítiny to bude všechno, ale my se vydáme ještě směrem takhle, jak se říká, rovnou za nosem. Grafika je velice super, teď jít nemůžem, nevadí. Takže se vrátíme někde na cestu. Balvan, nebalvan,
graficky je hra opravdu úžasná. Jsem to tady zmiňoval mnohokrát a vždycky mě ta hra překvapí a překvapuje. Tak tady to vezmeme okolo kostela. Staré známé místo, kostel, který je ze dřeva a věž má z kamene. Tak hrobka. Jsme už byli. Že se vrátíme na tu cestu a půjdeme po ní dál. To je řádně vymletá, umnažené kameny. Tady by to chtěl asi ke sofistikované terénní auto, ke vozidlo, co by tady projelo. Vlastně to zapadající sluníčko tady a spolaská svýma paprskama. Což je takové příjemné pohlazení. Proti tomu, jakým současném stavu je příroda u nás venku. Protože dnes, co to točím, je 17. ledna. No, sejdeme tady dolů po cestě. Já se klikatí tady mezi balvanama, tak. Tím nějakou zkratku, tak si vydáme po ní. Vidím nějakou tu stavu, tu věžičku. A jsme u chodu do tajemného dolu. Tak dnešní virtuální urbex zakončím, protože do něho se podíváme někdy zase příště. Děkuji za shlédnutí. Tohle bylo všechno z dnešní videa ze hry The Vanishing of Ethan Carter, zmizení Ethana Cartera, zmítiny zapomnění a do tohle dolu se podíváme někde příště. Tak děkuju moc, pokud se video líbilo, můžete zanechat like anebo dát i odběr, určitě neprohloupíte. Mějte se krásně, vážení přátelé, diváci, děkuju moc za shlédnutí a zase příště tady u mě na kanále, budu se těšit. Naschledanou.